Zdravím vás u první představovačky nových rytířů. Už za chvíli nás čeká rozhovor s trojnásobným nejlepším střelcem české extraligy a zároveň dvojnásobným mistrem české nejvyšší soutěže. I přesto všechno se nikdy nepodíval na mistrovství světa a olympiáda v Nagánu mu unikla o chloupek. Už asi tušíte, že je řeč o Petru Tonovi. Ahoj Petře. Ahoj. Věřil jsi ještě vůbec, že se někdy nakladno jako hráč podíváš, docela to trvalo dlouho? Tak se teda přiznám, když já jsem před dvěma lety skončil ve Spartě a Kladno se stoupilo z extraligy do první ligy a samozřejmě mě v tu chvíli bylo 40 let, tak jsem si to nedokázal představit. Cítíš se v nějakém klubu jako doma? Tak samozřejmě, ono to jsou asi jednoduchý počty, mám za sebou nějakých, já nevím, 24 let, byl jsem na Kladně 6 let, 6 let ve Finsku, z toho 11 let pak ještě na Spartě, takže jsem samozřejmě Kladeňák, vychovali mě tady, bydlím tady celou dobu, ale ohledně té hokejové kariéry, prostě to si budem povídat 11 let, takže člověk se v tu chvíli na té domácí scéně cítil samozřejmě jako Spartan. Kladně i v reprezentaci si najednou zahrál se současnými trenéry, s Pavlem Paterou i Františkem Kabrlem. A jaké je to teď, když je musíš poslouchat? Tak Franta Kabrle dokonce, s ním jsem hrál úplně odmala. My jsme spolu chodili na 12. a 4. třídy, takže my jsme spolužáci, hráli jsme spolu až do toho roku, já myslím, že 95 nebo 96, kdy Franta šel do Muda do Švédska. Takže zatím my trénujeme. Dneska máme zase třetí trénink, uvidíme, jaký to bude, až mě moji bývalí spoluhráči budou kaučovat, takže pak asi budu chytřejší, ale já si myslím, že to je ta věc asi, proč jsem tady hlavně. Pomoc Kladnu zpátky do extraligy, pomoc klukům, který poprvé trénujou a já z té pozice toho staršího zkušeného, že se tak nazvu pardála, který by prostě se snažil být takový ten hnacím motorem pro ty mladý kluky. Ani v brankovišti nezůstal kámen na kameni. Loňská jednička Lukáš Mencátor odešel do německého Freiburgu a místo něj přichází do Kladna Miroslav Hanuljak. Brankář, který v loňské sezóně chytal za Chomutov a zároveň vypomáhal Mostu a také Kadani. Miro, ahoj. Ahoj. Začnu loňskou sezónou. Byl si kmenový hráč Chomutova, ale vypomáhal si Kadani Mostu. Byl to náročný ročník, když si musel vystřídat tolik klubů. No, samozřejmě není to příjemný, protože jsem trénoval většinu sezóny v Chomutově a přejížděl jsem na zápasy vlastně do Kadaně a do Mostu, takže náročnější to bylo. V klubu šéfuje Jaromír Jágr, vede ho Pavel Patera, František Abrele, bereš to jako zážitek být tady v Kladně pod takovými jmény? Samozřejmě, já si myslím, že to asi musí být pro každýho, že jo, zážitek, takže jsem rád, že tady můžu být, že vlastně i na ledě se potkat s některýma tady těma klukama a samozřejmě je to zážitek. No. Do Kladna si přišel podle tebe kvůli hlavně kladenským ambicím, protože před lety si vlastně pomohl Chomutovu k tomu postupu do extraligy. Zopakuješ to? No tak je to tak samozřejmě. No. Já jsem měl několik nabídek, teda převážně z první ligy a chtěl jsem prostě chytat v týmu nebo hrát v týmu, kde prostě budou ty ambice co nejvyšší a prostě čekal jsem na to, jestli Kladno prostě mě vezme a vyšlo to, takže je to tak, jsem tady kvůli tomu, že doufám, budeme hrát o ty nejvyšší příčky a uvidíme, jak to dopadne. Dlouho jsi chytal v tom typu masky jako Dominik Hašek, teď si to změnil a proč jsi vybral zrovna ten typ co Dominik a proč jsi teď přešel k tomu klasickému typu? Tak já vlastně už asi, já nevím, čtvrtým rokem chytám vlastně tady s tou klasickou maskou a předtím tu haškovku jsem měl vlastně od malička, takže víceméně to bylo, že jsem to nechtěl měnit a pak nějak přišla taková doba, že jsem se rozhoupal konečně pro tu masku a myslím si, že je to teda samozřejmě velký skok, ale dá se na to zvyknout a ten přechod nebyl nějak úplně výrazně těžký.